že současný znak naší obce navrhl heraldík Miroslav Jozo Pavlů. Při jeho tvorbě vycházel z dostupných informací z historie obce, která vznikla spojením dvou obcí, Pochoze a Střelné, a přihledem k současnosti. Ve znaku měla obec na pečetníku z 18. století postavený obilný snop, protože hlavní zaměstnání obyvatel bylo zemědělství. To platí i v současnosti, původní snop je nahrazen obilným vlasem na plášti zvonu. Zvon tvoří střed znaku, na vrcholu místo závěsu má knížecí čepici jako připomínku kaple zasvěcené svatému Václavu a zvonu z roku 1628. Zavěšeného po stavbě kaple v roce 1884. Ve znaku je také využito odstředivé střely z erbu významných majitelů Ochoze a Střelné, pánů ze Švábiny. Modrá barva ve znaku symbolizuje potok pilásku s vínem a pramen ochozské kyselky, zelená představuje zemědělskou činnost a lesy v okolí. Znak obce je vyobrazen také na praporu dobrovolných hasičů Ochoz na lícové straně, kde jsou ve středu sboru znaku sboru dobrovolných hasičů Ochoz. Znak dále tvoří hasičská přilbice, předkřížené hasičské sekery a hasičský hřebík. Hasičský znak doplňuje název sboru na rok založení 1887. Na hrubové straně praporu jsou vyobrazeny motivy významné pro obec. Zlatý Florián, jeho soška je umístěna na hasičské trojici, budova zbrojnice, kaple svatého Václava a lípa, která u ní stojí. Dále je na ní napsáno heslo, kterým se přes činnosti dobrovolní hasiči hlíčí. Bohu uctí, obci v prospěchu, blížení v pomoci. Součástí praporu SDH jsou také dvě studie. Na první je uvedeno heslo pro blahosti učení, se kterým ve závěrečné protokolární knize založili sbor hlavní zakladatelé v roce 1887, pan František Kuba, rolní v Ochoze a zdejší učitel pan Augustin Hlavníka. Nápis na druhé straně se připomíná dnešní slavnost zasvěcení praporu. Nebo sboru dobrovolných hasičů má vždycky tu myšlenku jednoty, ať zůstane obec jednotná přes všechnu rozdílnost, kterou my jako lidé jeden k druhému máme, a stejně taky to společné dílo hasičů můžeme i při této žehnací modlitbě na to myslet. Modleme se. Bože náš nebeský Otče, prosíme tě, dej ať tento obecní prapor a také znak obce Ochozu, stejně jako tento prapor sboru dobrovolných hasičů v Ochoze, je symbolem společenství a jednoty pro ty, kdo vytvářejí obec, ale také sbor dobrovolných hasičů. Ať tyto standardy jsou trvalou připomínkou společných úkolů a cílů, které má obec, ale také sbor hasičů. Provázej svým požehnáním všechny, kdo budou stát a stojí v čele obce, kdo se starají o její blaho, ale také provázej svým požehnáním všechny členy sboru dobrovolných hasičů. Ať si ochotně a navzájem pomáhají a jednají vždycky tak, jak se tobě líbí. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Thank you.
Před Bohem a přijměte požehnání.